natočím. Co? Počkej, netočím. Je? Co? Je? Je to v igelitce. Dělej, ukaž. Ukaž. Pojďte se podívat. To je odporný. Tady to igelitce. Ježíš, ty kryt. Počkej, nemůžeš to tam nechat ležet, tak tady je aspoň z okna. Ježíš, to je ty piče, nepřiblížíš se tím poťákem k tomu. To je smrad. Jak to tam do toho poťákat? Smrad jak svině. Lžičku mi někdo dejte, vole. Lžičku upadl, vole. Taky ho vyhodíme. Taky ho vyhodíme. Tak mám děračku. Na polítku. Ježiši Kriste. Hej, to si děláte prdel, ne? Že to vám udělal lžičku. Fakt? Hej, to je odporný a nechutný. Dělej. Ty pičo, tak jo, počkejte. To je fakt hnusný, ale já jsem to nechtěl rýpat, já jsem podbil možná. Hej, to tvoje hovno dělej. Ty to nabírá, ne? Ty piče. Ty piče, tak pěkně nedlík, vole. Ty ho tam, naber to, vole. Hej, fakt to tam mám dát. Jo, tak musíme, vole. Dělej, když je. Já už máme 40 sekund, vole, teď. Dělej, je to tvý hovno. Ty piče. Dělej, aspoň jeden. Dobrý, bude krásně. Já na to nemám, to je hnusný. Někdo to musí udělat.